Dobrý den, přátelé. Zdravím vás z Roztoku Prahy a v cihlovém domě za mnou máme aktuální nabídku. Velmi hezký byt o dispozici 2+1. A jaké jsou jeho největší přednosti? Bytová jednotka umístěná v druhém nadzemním podlaží má praktickou dispozici 2+1. Byt prošel částečnou rekonstrukcí zahrnující jak výměnu elektřiny, instalování elegantních a úsporných topných panelů, tak i montáž nové, moderní kuchyňské linky. Můžete jej bez dalších nákladů okamžitě využít pro sebe či jako investici na pronájem. Lokalita nabízí vše, co v životu potřebujete. Přes ulici je k dispozici mateřská i základní škola, centrum obce se supermarketem, poštou a restauracemi je pak vzdáleno několik minut příjemnou chůzí. Zásadním benefitem je dostupnost do Prahy. Do centra, například na Masarykovo nádraží či na Davidskou, se dostanete do 15 minut vlakem či autobusem. Po vlastní ose to může být ještě rychlejší. Pokud vás tento byt zaujal, neváhejte a zavolejte nám pro více informací a domluvení konkrétního termínu prohlídky. Mějte se moc hezky a budu se na vás těšit.